Ahoj, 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 ahoj. Dobré odpoledne vám všem doma u obrazovek. Je další úterý a máme tu další modré Ačko na Nově. S tématem Ztratil jsem paměť. Hned na začátku bych vám ale přečetl dopis scénáristky pořadu, tedy alespoň jeho část, protože je docela dlouhý. Takže ta píše: Milý Honzo, opět se spolu setkáváme a já tentokrát nejen jako autor, ale i jako protagonista dnešního tématu Ztratil jsem paměť. Téma samo o sobě moc legrační není, to bys totiž musel prožít na vlastní kůži, abys tušil. Je tady pár teček. Ale my, co tu dnes k tobě přijdeme, se už dneska tomu můžeme smát a taky to chceme taky tak trochu pojmout, vesele i vážně o vážném tématu. My všichni jsme možná v určitém okamžiku stáli blizoučko k motry v bílém. Měli jsme bolesti, byli jsme zmatení a řadu věcí jsme nechápali. A ani lidé kolem nás. O tom všem, a já si myslím, že to bude podstatně více, přijde vyprávět v tuto chvíli hned můj první host, který vlastně napsal tento dopis. Přichází naše scénáristka Jana Olejárová. Ahoj. Ahoj, Honzo. Čau. Janíčko, sedni si u nás. Děkuji. Napsal jsi mi krásný dopis, proto mě to tak vlastně nějak chytilo, že se tomu tématu věnujeme. Ztratil jsem paměť a kdybych měl začít hned od začátku, jaké jsou příznaky toho, kdy člověk poznává, že ztrácí paměť? Jak to bylo vůbec u tebe? No, Honzo, já nevím, jestli to váže k té mé nemoci, kterou jsem potom následně dostala, ale mně se stala zvláštní věc před 2 lety, asi tak zhruba, nepamatuju si přesně. Byla jsem na nějaké firmě a já jsem totiž dělala v té době reklamu a dal by se říct, chodila jsem často na jednání a kupila jsem v hlavě dost takových informací, které měla jsem z hlavy vypouštět, ale nedělala jsem. V podstatě pamatovala jsem si všechna, telefonní čísla, adresy, byla zákazníky. Byla pochodující databanka taková. Přesně. A v té době jsem měla nějaké jednání na firmě a zase příprava, horečná, ta vždycky ráno vstaneš a běžíš, jo, narychlo, večer třeba trošičku přijdeš pozdě, že jo, a teďka ráno všechno chceš dohnat. No já jsem přišla na tu firmu a všechno sedělo v pořádku, jednání proběhlo. Najednou jsem vyšla ven a byla jsem na Senovážném náměstí a nic jsem nepoznávala. Domy kolem sebe jako by byly úplně cizí. Lidi jako prostě něco úplně z jiné planety. Mm-hmm. Nejenom jsem měla pocit šíleného odcizení a šílený strach mě přepadl, co se jako bude dít, jako kde já jsem, kam mám jít, nebo co se jako se mnou stalo. Bušilo mi srdce a jako prostě hrozně blbý. Vypadá to jako z nějakého špatného filmu, ale bohužel do toho zažil, těžko nějak s tou mi představit. Jediné, co jsem si uvědomila, je, že musím se nějak sklidnit a najít směr, kam jít, protože jsem ani nevěděla, proč tam jsem. A co se dělala tady v tom okamžiku? Stála jsem a dívala jsem se. Mm-hmm. Jako, a nic jsem nepoznávala, taková úzkost mě zachvátila, že jsem říkala, někam musím jít se sklidnit. No a ku podivu jsem nabrala dobrý směr a šla jsem se na Vážnou ulici a natrefila jsem na nějakou hospodu. To jako jsem si zapamatovala, že to je místo asi vhodné pro mě. Šla jsem si sednout a objednala jsem si malý pivo, to jsem si ještě pamatovala a teďka narychlo do tašky, abych se podívala, kdo vlastně jsem. Našla jsem občanku a teď jsem se na sebe dívala, teďka jsem se začala sklidňovat, poznala jsem se asi už nějak, nebo neumím si to vysvětlit, jako jak jsem to tenkrát brala. Musela jsi přečíst svoje jméno? Přesně, no. Jako dívala jsem se na sebe jako na cizí osobu. To je zvláštní. A třeba kdyby jsi šla kolem výlohy a zastavila se u té výlohy a tam by ses na sebe podívala, myslíš, že by se já mám pocit, že v té době, nevím, neviděla jsem se, ale v té době jsem byla tak zmatená, že vůbec nevím, co se mnou dělo, takže. A potom, když už bylo to uklidnění, tak se to začalo všechno vracet do těch starých přesně, kolejí. Přesně, já jsem si tam dala to pivko a teďka jsem meditovala, co dál, kam půjdu, nebo co budu dělat. No a najednou jsem se sklidnila a už jsem se poznávala, věděla jsem, co dělám, proč tam jsem a vlastně kam mám dále jít. Jeno, já ti zatím poděkuju. Já musím taky říct, že tady máme odborníka. Máme tady pana doktora Jakuba Horta. Jakube. Dobrý den. Jakube, já jsem Janu zastavil teď v tom okamžiku, kdy vlastně člověk neví, kam patří, kdo je, co je, jaká je ta příčina. Dalo by se to nějak definovat? Vy Janu znáte. Tak trošku definovat by se to asi dalo, ale já myslím, že v úvodu bychom si měli říci, co vůbec paměť je. Jasně, a kde je vůbec umístěna ta paměť? Kde taky je, což se teda ani moc přesně v současné době ještě pořád neví, ale je spousta teorií, některé jsou více, některé méně pravděpodobné, ale dalo by se říct, že paměť je vlastně schopnost ukládat, uchovávat a vybavovat informace v mozku člověka. A můžeme ji dělit podle různých kritérií, podle
z různých úhlů a hledisek a jednou takovou možností je dělení paměti na takzvanou deklarativní paměť a na paměť nedeklarativní. Česky řečeno vysvětleno. Česky řečeno, ta deklarativní paměť, to je vlastně to, co si dovedeme vědomě vybavit. Patří sem znalost nějakých fakt, nějakých skutečností, nějakých dat. Takovou paměť nazýváme pamětí semantickou. A nebo znalost nějakých příběhů. Takovou paměť nazýváme pamětí epizodickou. Dá se tak zjednodušeně říci, že na tento druh paměti se můžeme zeptat otázkou kdo nebo co. A ta druhá paměť, ta nedeklarativní, to je paměť, na kterou se můžeme zeptat otázkou jak. Je to vlastně schopnost číst, psát, jsou to některé pohybové schopnosti, třeba schopnost naučit se jezdit na jízdním kole a tak dále. Možná takový případ už z praxe by byl, že jsou známy třeba případy pacientů, kdy pacientovi dáme do ruky klíče a zeptáme se ho, co to je. On nedovede pojmenovat ten předmět. Neřekne, jsou to klíče, ale ví, jak se s nima zachází, dovede s těmi klíči odemknout. Takže tady je porucha té jedné a té druhé paměti naopak není. Já vám zatím poděkuju. Teďka se vrátíme ale z té odbornosti, z toho vysvětlení paměti k Janě. Jak bychom definovali tu její tak ztrátu? Jana ještě asi pak dále taky bude vyprávět to bude o tom, že prodělala jedno zánětlivé onemocnění, které se jmenuje limská borelioza a tyhle ty ale poruchy paměti, které popisuje na tom Senovážném náměstí, když vyšla a nevěděla, kde je, kdo vlastně je. Nedá se to už zpětně jednoznačně rekonstruovat a jednoznačně říci, jestli to souviselo s tou či onou příčinou, ale pravděpodobné je, že tam mohla hrát svoji roli i určitá psychická složka, určité přetížení, určitá disociace. Jasně, takže to může být ta přepracovanost, to, že tak, Jana říkala, že měla spoustu paměti těch dat a takových věcí. Přesně tak, ale mohlo tam být i to podmíněno třeba cévní složkou, určitou nedokrevností v určité oblasti mozku, která za tu paměť odpovídá, což souvisí také se stresem, se srdečními potížemi například, které i u Jany potom později byly snad i zjištěny. Což je upřímně řečeno strašné, když jdete po ulici a najednou vám taková cévka vyplivne nějakým způsobem. Tak příjemné to jistě není. Příjemné to není, Jano, já se vrátím teďka k tobě. Co se dělo potom, když jsi vlastně uvědomila, co se stalo? No, samozřejmě já jsem se rozhodla navštívit lékaře a vydedukovala jsem, že nejlépe jít k neurologovi. Byla jsem u neuroložky a říkala jsem jí své potíže a ona tenka to hodnotila jako migrénu těžkou. Říkala především vymazat nepotřebné informace z mozku, protože i počítačová paměť je někdy přetížená. A za to vůbec vymazat? No, informace? Já jsem se jí ptala na nějaký takový recept, což jako nikdo nedokázal mi říct, ale zjevně nezabývat se tolik věcma, které jako skutečně už nejsou potřebné. Jakmile nějaký klient už byl třeba mnou nasmlouvován, měla jsem si říct tak a zapomínám na tebe, když to já ho měla v hlavě, co kdyby se mi třeba ještě hodil nějaký člověk, který prodává třeba koberce a budem si vybavovat dům nebo něco takového, tak jsem si vždycky pamatovala klienty, které jsem navštívila a to detailně. Dělala jsem totiž v té době pro Zlaté stránky celé střední Čechy, Prahu, takže těch firm jsem prošla za 4 léta hodně. Pardon, ještě jsem chtěla Honzo říct, a ta řekla těžká migréna a já jsem si tenka nebyla tím jistá, jestli takže je to těžká. Nevěřila jsem. Tak to už se dostáváme k tomu dalšímu, protože jak tady už říkal Jakub, vlastně ty máš ten příběh vlastně s pokračováním, protože tam nastalo něco, co bylo infekčního, nějaký ten zánět. O co vlastně šlo? To se projevilo později? Asi tak nějak po půl roce po téhle příhodě už jsem začíná mít strašně zvláštní bolesti v zádech, speciálně v ramenou a nebo tady na levé straně. Takže jsem asi vyhledala odborníka, který říkal, že dobrá je nějaká rehabilitace. Pak zkoušeli akupunkturu, protože ty bolesti potom začaly být čím dál intenzivnější a speciálně v nočních hodinách. A dalo by se říct, že celkově za tu dobu jsem nějak byla taková nějaká unavená. Dalo by se říct, že jsem nebyla ve své kůži. Byly na tobě vidět nějaké viditelné změny nebo něco, kdyby člověk poznal třeba rodina, že se s tebou něco děje? Takhle, Honzo, začaly být viditelné asi 2 měsíce nebo 3 měsíce před onemocněním akutním, kdy už jsem byla prý údajně dost jako nervózní kolegové v práci, protože jsem dělala už tenkrát nějak ve svém soukromém studiu. Říkali, ty jsi úplně jako nemožná, proč jsi taková a taková. Muž se třeba kolikrát na mě hněval, protože neslyšela, nerozuměla jsem, co mě někdo říká, nebo jsem to úplně přeslechla, dělala jsem si svoje. Ale
viditelné, začalo mě strašně zlobit tady ta pravá půlka nosu. Měla jsem tam nejdřív takovou jakoby kuličku, šla jsem na nosní a tam zkoumali, nic nevyzkoumali a začalo to strašně bolet a vystřelo do oka a do ucha a vlastně jsem potom už byla pořád na práškách, takže už to období si pamatuju tak mlžně, protože jsem byla dost jako... A dalo by se to definovat, že jsi měla tu část obličeje nějak ochrnutou? To se stalo až těsně předtím, než jsem byla hospitalizovaná, což bylo potom až, myslím, konec září, myslím. Pak mi ochrnula levá strana obličeje a to jsem vyprala si takhle. Takže to už bylo jasné, že už se opravdu něco děje. To už, jako. Potom jsi skončila v nemocnici, to jsi říkala. Co se dělo v nemocnici? No, když se mi stalo tohleto ochrnutí, já jsem se nejdříve nějak tomu nevěnovala pozornost, protože nějak člověk má jiný starosti, no ale... A paměť fungovala, prosím tě? Já si tak nějak perfektně nespomínám, jedině v ten den, kdy už to skutečně bylo akutní, když jsem šla do nemocnice, už jsem při příjmu nevěděla ani, jak se pořád, nemohla jsem si vzpomnout, jak se jmenuji, kde bydlí, pořád už jsem plakala. Vlastně měla jsem podobný pocit jako před těmi 2 lety, že jsem nějak tady úplně mimo ten svět, který doteďka mi byl znám a měla jsem pocit úplný ztracenosti a bezradnosti. Byli kolem tebe lidé, kteří ti pomáhali tenkrát? Nebo jak to fungovalo vůbec doma, v rodině? Manžel celkem byl se mnou, že jo, hněval se na mě kvůli těm mým nepozornostem, ale to bych tak neřekla, jinak samozřejmě odvezl do nemocnice, byl mi naprosto nápomocen a hlavně maminka ta speciálně říká, ty musíš k lékaři, když mě viděla, ty si chodíš po světě, pusu máš na křivou a nejdeš k lékaři. Já ti zatím poděkuju. My se samozřejmě zeptáme ještě tady na tyto okolnosti taky Jakuba, ale to později, protože náš další host byl loňského roku nalezen na ulici v bezvědomí s proraženou lebkou. A právě on přijde sem na toto místo za chvíli. Ztratil jsem paměť, to je téma dnešního úterního Ačka na Nově. Já jsem vám sliboval hosta, který ztratil vlastně paměť díky tomu, že ho našli na ulici s rozbitou lebkou a upadl do bezvědomí. Právě v tuto chvíli přichází Ivan. Ivane, dobrý den. Dobrý den. Posaďte se, Ivane. Tak, Ivane, vy jste vyslechl příběh Jany. Slyšel jste tady taky názor odborníka, lékaře, když se pak na něj budete chtít podívat, klidně se otočte. Vy vlastně nějakým způsobem trpíte krátkodobou ztrátou paměti, ale já bych se vrátil ještě na ten začátek. Jak se to vlastně přihodilo, že jste se ocitl na zemi s rozbitou hlavou? Padl jste do bezvědomí, pamatujete si to vůbec? To si nepamatuju, já si naposled pamatuju, jsem odcházel z práce, to bylo v pátek 11. dubna. Minulýho roku. Odcházel jsem z práce a potom už si vzpomínám, jak jsem se probral v nemocnici na lůžku, zavázanou hlavu, tady plno šelijaké těch kablíků, hadiček a tohle tady infuzi v ruce. Ivane, a víte, aspoň dozvěděl jste se, potažmo potom zpětně, kdo vás objevil, kdo vás našel, kdo vás přivezl do nemocnice? To jsem se dozvěděl takové dvě varianty. Původně manželka, když mě scháněla, když jsem nepřišel domů večer, tak mě scháněla, potom se dovolala nakonec do nemocnice. A tam jí říkali, že jela okolo nějaká sanitka. Já jsem ležel před poštou na Starostrašnické ulici. A tam mě objevila sanitka, když tam ležím, a odvezli mě do Vinohradské nemocnice. A potom, když zjistili, že to mám úraz hlavy, tak mě odvezli na neurochirurgii na Homolku. A potom, když potom později jsem říkal, protože tam to bylo ještě ztráta peněz, který jsem si vybral jako na té poště, tak jsem to hlásil ještě na policii. A tam potom ti policisti říkali, že mě objevil nějaký člověk, který potom mobilním telefonem zavolal tu sanitku. Ivane, já bych se ještě vrátil k tomu místu, vlastně, kde se vám to stalo. Většinou bývá u různých nehod, ať už dopravních nebo přepadení, třeba nějaký svědek. Existoval nějaký svědek, vyšetřovalo se to tenkrát? Vlastně přišlo se na to, kdo vám to udělal, proč se to stalo? No, policie to vyšetřovala a právě objevila toho svědka, který právě tím mobilním telefonem tady ten člověk, zavolal. A tam, že prý se nic mi nestalo, že prý jsem měl upadnout sám. Takže žádná cihla z domu, že by spadla? No to já nevím, protože nedokázali vysvětlit, že ten hematom, kde jsem upadl s zmožděním, jsem měl tady, a tady jsem měl tržnou ránu na druhé straně. Jasně. A 3 000 korun taky nedokázali zdůvodit. A 3 000 korun, který jsem si vybral na té poště, tak zmizely. Dobře, my jsme mluvili o tom, nebo já jsem mluvil o tom, že jste byl v bezvědomí. Jak dlouho jste byl v bezvědomí? Tak asi takový
3-4 dny, ale to, jestli už to potom bylo jako umělé, že jsem byl pod nějakýma práškama nebo tak, tak nevím. Kdy jste se vy sám uvědomil, že vlastně si nepamatujete, co se stalo a že ta paměť pokulhává? No to jsem si uvědomil hned nějak, jak jsem se probral a právě mi říkali, co se mi stalo, protože já jsem vlastně naposled jsem si pamatoval, že jsem šel z práce a potom jsem se probudil až ty nemocnice a nevěděl jsem vůbec, kde jsem. Jakube, já se vás zeptám, může si vůbec člověk uvědomit, že ztratil paměť? Ví to? Může si to uvědomit velmi často. A když si to uvědomí? V tu chvíli, že něco nefunguje, nebo si to uvědomí potom až vzpomenout třeba na tu příhodu a najednou nenachází v té své hlavě, v té své paměti pro to vysvětlení, takže možné to je. Čím se stalo tady to, že vlastně teda něco se stalo s hlavou, která byla rozbitá? Byl to otřes mozku jenom, nebo bylo to hlubší, tak, že to... To bylo asi hlubší poranění, jak pan Ivan říkal, byl to subdurální hematom, výron krve na okraji mozku, ale pro ten jeho příběh, aby jsme ho pochopili, je důležité si asi říci, že paměť vlastně se z časového hlediska rozděluje na krátkodobou a dlouhodobou. Ta krátkodobá paměť, takovým typickým představitelem je třeba telefonní číslo. Když někam zavoláme, podíváme se do záznamníku, vidíme číslo, vytočíme ho a když je tam obsazíno, tak se často musíme podívat znova a znova si to číslo přečíst, nezapamatovali jsme si ho. Čili nedošlo k přepisu té paměti z krátkodobé do dlouhodobé. Kdyby jsme chtěli, aby se to přepsalo do té dlouhodobé paměti, tak bychom si to číslo museli opakovat. A právě ta doba, po kterou se přepisuje ta informace v tom mozku z krátkodobé paměti do dlouhodobé, ta je velmi citlivá na nějaké zevní podněty a v tomto případě na nějaké poranění mozku. Čili u Ivana pravděpodobně nedošlo k zapsání té informace do té dlouhodobé paměti, ale velmi pravděpodobně on viděl v tu chvíli tu příčinu, která vedla k tomu úrazu. On mohl vidět někoho, kdo ho přepadává, ale dnes si to nepamatuje, protože se to prostě do té paměti nezapsalo. Jakube, my tady mluvíme o ztrátě paměti a máme tady vlastně teď v tuto chvíli dva případy. Jeden je Jana, kdy došlo k nějakému zánětu. Vlastně byla to určitá diagnóza. Tady to byl úraz. Vlastně, co je pro člověka horší? Ten zánět nebo úraz v tom smyslu, kdy se ta paměť vrací zpátky do těch svých původních kolejí? To se tak jednoznačně říci nedá o té příčině, spíš jde o míře toho postižení, jak velké to postižení je. Samozřejmě velký úraz může způsobit velkou poruchu paměti, zrovna tak velký zánět, ale spíš v praxi častějšími poruchami paměti, u kterých se setkáváme, jsou ty úrazy, běžná komoce mozku, latinsky a česky otřes mozku, případně nějaké hrubší poškození, jako tady u pana Ivana. U těch zánětlivých onemocnění, jako je třeba ta limská borelioza, je to netypické, někdy spíše až i vzácné. Jakoby ještě bych se vás zeptal, já vás dneska tak nějak jako vydusím, zneužiju, když už jste tady. Když jsem byl malý kluk, tak jsem se díval na filmy, kde vlastně byly příběhy, že došlo k automobilové nehodě a vlastně třeba žena nebo muž ztratili paměť, nepamatovali si vůbec nic, kam patří, kdo jsou, čím byli v životě. Je to pravděpodobné, může se to stát a funguje to trvale, nebo ten člověk potom může tu paměť nějakým způsobem znovu nabít, nebo je to jenom utopie filmová? Jak to je? No tak ve filmu je to jistě přibarveno trošku více, než je ta skutečnost, ale možné to v jádru asi je. Jde o to, jaké to postižení toho mozku je, jestli jsou postiženy ty struktury, kterou tu paměť uchovávají, a nebo ty struktury, které jenom napomáhají vybavení té paměťové stopy, která tam už je. Pokud jsou postiženy ty struktury, které napomáhají tomu vybavení, tak je možné klidně, že tam ta informace prostě do konce života bude, ale pacient si nikdy nevybaví, protože k tomu nemá vlastně možnost. Jakube, já vám zatím poděkuju. Já si myslím, že to bylo docela vyčerpávající. Já se vrátím k vám. Jak je to vůbec s lidmi ve vašem okolí? Mě by zajímalo, jestli když přece jenom, Jano, ty jsi třeba chodila k lékařce, potká...